Nervozita v místnosti. Že? Maxik provokatér. Bertiku. Bertiku! Neprovokuj ho taky. A Maxiku, ty buď hodnej. Jeden provokuje, blafe šteká, druhý si chce hrát, no. Dva blboni. Nech toho, buď hodnej. Bertiku! Bertiku! Nebudeš ho honit. On se tě bojí. A ty neprovokuj, troubo, slyšel jsi? Jste oba dva úplní troubové, no. Co vám na to mám říct? Ty se jsi osypaný, to je hrozný. No. Dvě oblúdky. Každopádně. Dneska jdeme k veterináři, zkoušeli jsme tu upravenou stravu. Musím teda zaklepat, že zhoršit se to nezhoršilo u Bertika, ale ani nezlepšilo, jo? Furt je takovej flekatej, to můžete vidět. Není to nic hroznýho, je to teda jenom estetický hola, tak přece jenom i toho se chceme zbavit, že ano, i když je to prostě jenom ta srst. Ale z druhé strany, že spodka furt má jako červený fleky, což to mi vadí nejvíc, protože má srst prostě trošku, to se snad zahojí, až se zjistí, co to je. Ale samozřejmě ty červený fleky, jo, nevím, jestli ho to bolí nebo ne, on se chová furt jako trdlo, takže těžko říct, ale bude muset si udělat ty testy, protože úprava stravy, ono se to nezhoršilo, ono šlo vidět Bertiku, ono šlo vidět, že prostě byly dny, kdy fakt to má červený oteklý, a pak dny, kdy jako by si člověk řekl, že dobrý. Bertiku, nezlob sakra. A Maxiku, co teda ty tady šňupeš? Nech toho. Berti, sedni, nech toho. Slyšel jsi? Buď hodnej. Slyšel jsi? Buď hodnej. Sedni. Sedni. Buď hodnej. Buď hodnej. Berti, buď hodnej. Bertiku! Dvě vemena, no. Dvě veminka. Bertiku! Pojď sem! Neumíš poslouchat? Půjdeš do guláše. Tak jdeme něco dělat. Dobrý den, pane. Berti! Budeš tady u mě. A nezlob. Kdo pak dostal před malou chvíli na prdku? Bertík. Zloby. Letěl za Maxíkem, skočil po něm, Maxíka málem zalehnul. Že, troubo? Já vím, že si chceš hrát, ale ten pesánek se tě bojí. Máš přes 30 kilo, on má kilo. Chápeš to? Lumpe. Chceš být zlobivej. No. Nesmíš být zlobivej. No jo. Je osprchovaný, tak je nervózní. Že? Musíš být hodnej. Hodnej pesánek musíš být. Dneska půjdeš k panu doktorovi, ten ti dá určitě nějaký injekce. Zlobidlo. To už se ti líbit zase nebude, no. No máš to červený. Vidíte to? To je to, co mi vadí prostě. To, že má tady na srsti nějaký ty, to prostě by mi bylo jedno, ale tady jak to má červený kolem lulina. To je na prd, že? To musíme zahojit konečně. To musíme zahojit, no. Jinak, dámy a pánové, co je ale velice dobrá zpráva, co mám obrovskou radost a čeho jsem se bál. Jistě víte, vy, co Bertikosaura sledujete, že kulhal nějakou dobu. Ne moc, ale prostě našlapával. To už díky bohu se úplně ztratilo. Bylo mi řečeno, že to někteří pesání buldočci dělají. Bertiku, sedni, sedni! Že to někteří buldočci dělají, protože jsou jako ve vyvinu a že pak se to, jak dospějí, spraví, což je přesně tento případ, z čehož mám obrovskou radost, teď ho ještě prostě dostat z té alergie. To je jediný. Ale to taky určitě zvládneme, že jo? Ty obludko, no to taky musíme zvládnout, no musíme, jsi osypanej, musíme tě vyléčit, obludko, abys vypadal zase jako fešák, co říkáš? Abys vypadal zase jako fešák, no to víš, že jo? Co ty zlobíš, Bertiku, nesmíš, co? Ty jaký nešňupej, no, že hrozný, hrozný,
Ono jde o to, že když Bertík je tady dole v kuchyni, tak Maxík bejvá nahoře, jo. Většinou prostě jako, že jsou tak nějak rozumně odděleně, když jsou prostě spolu v místnosti, tak vždycky tady radši někdo musí být, on je to takový náročnější, ale to se časem podá. Jako, že jo, jestli si pamatujete starší videa, tak to spolu ani v místnosti nemohli být, to bylo úplně hotový. Teďka už je to takový, jak vidíte, že jako jo, dokážou spolu být, ale furt prostě člověk to musí hlídat, protože jak jsem vypnul kameru, tak říkám, Bertík tady lítá, tak jsem je zkusil nechat. A on prostě běží, letí a na Maxíka chce skočit, že, jako, že si chce hrát trouba. Což prostě jako jediný, co se může stát, jako nehoda, že neštěstí, ale tak víte, jak to je. No. Že troubo, musíš pochopit, že jsi tlusťoch a že bys mohl tohle miminko zalehnout. No. Dneska dostanete oba dva injekců, jak ty, tak ty. Troubové. Jdeme pracovat, obluďáci. Jdeme pracovat. Buď hodnej. Berti. Buď hodnej. Já půjdu za chvilku dát Maxika nahoru, tak pak tady můžeš lítat zas. No. Že dole, tak prostě nemáš být hňup. No, nemáš být hňup. A jak to vypadá teď? Maxikosaurus tady něco žere? No jo. A jdem se podívat, co pak dělá Bertík. Je nějak podezřele ticho? Před chvilkou jsem slyšel... Kam ty chceš jít? Před chvilkou jsem slyšel, jak tady něco šustí. Že by usnul, že by vytuhnul. Jsi furt tam, utopeníčka, to je takový, co ty sleduješ? To je takový Bertíkovo místečko tam. No jo, ty vypadáš teď úplně ustrčenej, já zas půjdu za chvilku za tebou, jo, já jenom něco dopíšu na počítači a půjdu za tebou, dobře, no jo. Jenom se vždycky vyvalí a chrápe, připrclej k topení. Připrclej k topení, leží a spí. Ty taky nemusíš všechno vidět, ne, Trumbero? Chcete vidět, jak Maxík slízá mazácký schody? Ukaž to. Ukaž to, jak slízáš schody. Ukážeš? Dějte se. Na kraj jednou rukou lup. Další ruka lup. Ty taky myslím trdlo. Já za chvilku přijdu, jo? Vezmu balónek nebo něco a chvilku si pohrajem. Jo. Tak. Bertík měl asi zase trošku bojovou náladu. Co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Co to je? Co jsi to udělal, lumpe? Co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Co je to tady za bordel? Co? Co jsi to udělal? No. Co je to tady za bordel, lumpe? Co jsi to udělal? No co to je? Co to je? Co? Co to je tohle? Co to je? Víš, kolik ty boty stojí, jo? Co když je rozkoušeš? Co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Zlobivej, zlobivej, co jsi to udělal? Zlobivej seš. Půjdeš do guláše půjdeš. Nesmíš kousat boty a nevím, co ještě. Nesmíš. Zlobivej. Radši zdrhne. Bertíku, on tě trápí, že? Bertíku, Maxik takový agresor. On tě popal granule.
Je naštvaný. Aha, Maxik je naštvaný. Kamlá kurva, jak utočí. Berti, Maxiku, ty nebuď zlej a Bertiku, ty ho taky za ním furt nelož. My víme, že tam máš tigra, Bertik ti je nesnědl, on dostal svoje. Berti a Maxi, Bertiku, nech to. Kurva, jak Maxik z něho bude zlej pes, ale Bertiku taky nebuď blbej. Nech to, Berti, už stačí. Stačí, stačí, Berti, uklidni se, troubo. Maxiku, ty nebuď takový agresor. Fak, už jste teda dvojka. Stačí, Bertiku, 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 nech toho, vylez, troubo. Slyšel jsi? Bertiku, vylez, nech toho. Bertiku, stačí, stačí. Maxi a ty ho nesežer, ale. Berti, pojď sem, dělej. Tady pojď, Berti. A zůstaneš tady a budeš hodnej, budeš hodnej. Maxiku a ty po něm nevýjížděj. Zůstaň, sedni, budeš tady. Slyšel jsi? No, hodnej buď. Hodnej, Bertik, hodnej. Tak, a budeš tady. A zůstaneš tady, troubo. A ty pojď za mnou, chod? Bertiku, já jsem ti něco řekl. Ty, Bert, švihej sem. On si myslel, že jsem hodnej. Švihej sem. Sedni. A ty pojď sem. Zůstaň, no, zůstaň. Budeš hodnej. Ty bafeš tak na něho. Nemůžeš. Má napoleonovský syndrom. Buď hodnej. Že? Tak, a už budete hodní, oba dva. My jdeme papat.